Tak se mi vybíjela baterka, samozřejmě, jako vždycky, těsně před koncem videa. Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to TBR, alias knižní hromádka na měsíc březen. To vypadá, že v březnu budu mít trošku opožděný puls, protože jste zvyklí u mě na takový ty desetikusový knižní jako hromady a najednou tady mám jako čtyři ubohý knížečky, co se to děje. Ne, pust mít nebudu, důvod je mnohem prozaičtější. Já jsem od 1. března nastoupila do nové práce a vzhledem k tomu, že pracuji jako literární redaktorka, tak toho v práci přečtu až, takže proto je ta hromádka jakoby knih, který budu číst, protože chci a pro zábavu takhle malá. Tak, ve stručnosti vám nejdřív řeknu něco o knihách, který budu číst v práci. Jestli najdu někde obálky, tak vám to sem hodím, jinak já je tady totiž u sebe jako nemám, prostě nebudu si tahat knížky z práce, že jo. Takže první věc, kterou budu číst, jsou tři pohádky s velkou pravděpodobností. Určitě budu číst Petra Pana a Sněhovou královnu a s velkou pravděpodobností taky Odysseu. Ano, máme Odysseu prostě zařazenou mezi pohádky, protože jsou to takový ty zkrácený a převyprávěný texty upravený jako pro děti. Jako další, co v práci budu číst, je Lovec zabiják od Chrisa Ryana, což je vojenský thriller a je to teda druhý díl ze série, o který vůbec nevím, jak se jako jmenuje. To je vždycky nejlepší. A pak budu číst takovou sranda věc, což je příručka leteckého přežití, kterou vydává docela jako pravidelně a pravidelně aktualizuje armáda Spojených států. A já budu číst nějakou úplně jako prastarou verzi z roku 85, což znamená, že je stará jako já ta knížka. A samozřejmě vyšlo asi tak 20 jako nových aktualizovaných verzí a já zrovna jako na potvoru budu muset číst tu starou, tak jsem na to jako hodně zvědavá. Takže to jsou teda tak ve stručnosti knihy, které budu číst v práci. Pokud se teda nemýlím, tak celkem by jich mělo být 5, tak doufíme, že se s tím nějak poperu. No a teď pojďme teda na tu zábavnější část, která vás určitě zajímá víc a to jsou knihy, které budu číst pro zábavu. Jako první tu mám Dračího posla, druhý a závěrečný díl dvoudílné série Serafína od Rachel Hartmanové. A za tohle se vážně, ale vážně stydím, protože tuhle knihu tu vidíte minimálně po třetí, to možná i po čtvrtý a nechtějte vidět tak velký zkus s ní. Mám jí doma něco málo přes 3 měsíce, což je fakt strašná ostuda a opravdu se jako stydím. Takže ta přijde na řadu úplně jako první, i když vím, že jsem to říkala určitě ve dvou minulých videích, tak tentokrát to fakt udělám. Pak tu mám Půlnoční korunu od Sarah J. Maas, což je druhý díl série asi Skleněný trůn. A u mě Skleněný trůn jako propad, jak víte, protože to všude jako rozhlašuju, tak na Půlnoční korunu jako jsem hodně zvědavá, ale myslím, že tohle bude taková ta dobrá knížka, když jako nemáte jako chuť přemýšlet a chcete si fakt jenom jakoby odpočinout a užít si to, tak myslím, že na to by Půlnoční koruna mohla být fajn a doufám, že bude. Pak tu mám zase něco jako hodně odlišného a to je Jak stvořit dívku od Caitlin Moranové. Tohle je teda její samostatný román, takže na tuhle knihu se strašně moc těším a děkuju knihkupectví Dobrý knihy za poskytnutí recenzního výtisku. A jsem na to strašně zvědavá, protože tohle je podle mě přesně ta knížka, která vám jako buď sedne úplně, anebo vůbec, takže doufám, že budu v té první skupině. Jako poslední knihu, kterou budu číst, je ta, na kterou se těším úplně nejvíc a je to Sál smrti od Petra Maje, což je třetí díl ze série Čínský thrillery. Pokud mě sledujete, tak víte, že tuhle sérii mám strašně moc ráda, protože je to neuvěřitelně čtivý, neuvěřitelně chytlavý. Jasně, ty knížky jako nejsou dokonalý, ale mě strašně jako baví je číst. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli je nějaký divný, zmatený nebo tak něco, tak se omlouvám, ale já ho natáčím po celý dní práci a teď ještě jako vyrážím do společnosti a strašně nikam se mi nechce, nejradši bych šla spát, protože jsem strašně jako unavená a bohužel, jako když jsem unavená, tak já vůbec nejsem jako schopná udržet koncentraci a nevím, co jsem vám i v tom videu, který jako by měl být relativně krátký, řekla. Tak, vy mi jako vždycky dejte v komentářů vědět, jestli vás z toho něco, co jsem zmiňovala, zaujalo, jestli jste z toho něco četli nebo se chystáte číst, prostě něco mi napište, protože já strašně ráda vaše komentáře čtu. A to už je teda ode mě vážně všechno, já letím na tu vernisáž a vy se mějte krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!